Přestože to venku zatím na jaro vůbec nevypadá, tak tradiční velikonoční jarmark v Královéhradeckém Adalbertinu jasně potvrdil, že jaro se podle kalendáře nezadržitelně blíží. Prodejci tady návštěvníkům nabídli nespočet ručně vyráběných výrobků s velikonoční tématikou. Tak já jako tradičně již po 17. letos nabízím návštěvníkům kraslice, která jsou dělaná takzvanou madejrovou technikou. Jsou vyvrtávaná a jsou zdobená bílým voskem, bílou voskovou pastelkou a vlastně jako madejrové ubrusy se prostříhávaly, obšívaly, tak to je vlastně dělaný na základě toho. A pak vlastně původně se to dělalo jenom v přírodních barvách, jenom bílá, protože ta bílá byla sváteční, ty ubrusy byly sváteční a k tomu patřily ty bílý madejrový vajíčka. Tradiční velikonoční jarmark byl přehlídkou jarních dekorací, kraslic, pomlázek a podobného sortimentu. A návštěvníci si akci užívali. Nekoupila jsem si nic ještě, ale tadyhle tu metodu jsem si okukovala, že to je tím voskem dělaný, že? A to se vám líbí? Se mi líbí, no děvčata, celý to dělají. Své výrobky nabízeli prodejci nejen na velkém sále, ale i v předsálí a na venkovním parkovišti. Na jarmark volně naváže akce Velikonoce na statku s výstavou kraslic, která se v Šrámkově statku v Pileticích uskuteční od 29. března do 2. dubna.